Jihlavská záchytka má bič na neplatiče. Kaliště je plné nádherných soch. Cyklistický maraton zdolával nejvyšší vrchy Vysočiny. Příznivci cyklistického sportu se sjeli opět po roce do Horní Cerekve, aby se zde pokusili v co nejlepším čase zdolat 3 nejvyšší vrchy Vysočiny. Maraton horských kol se zde sjel už po 8. Počasí však tentokrát závodníkům vůbec nepřálo a proto jsou možná letošní vítězství v jednotlivých kategoriích o to cennější. 3, 2, 1, start a hurá na zdolávání nejvyšších vrcholů Českomoravské vrchoviny. Tentokrát se objevilo na startu téměř 600 závodníků, a to i navzdory nepříznivému počasí, které letošní 8. ročník tohoto maratonu horských kol provázelo. Bez deště se obešel jen začátek, pak už provázel cyklisty na 50 i 85 kilometrové trati vytrvalý déšť, který jim poměrně technicky náročné trasy znepříjemňoval. Měli jsme všechny krásný 7. ročníky, sluníčko nádherný, ale ono to jednou musí přijít, že jo? Protože cyklista i na ten déšť a bahno je zvyklý. V dopoledních hodinách, kdy ještě nepršelo, se do závodění pustili i daleko mladší závodníci, kteří chtěli být součástí letošního cyklistického klání v Horní Cerekvi. My jezdíme jako celý tým závody, celou sérii Galaxy a tohle byl jeden ze závodů, tak jsme sem přijeli jako celý tým. Jsem začala jezdit na kole, tak jsem chtěla. Celou sérii jezdím a nechci vynechat ani jeden závod. Už po pár kilometrech začali být závodníci od sebe téměř k nerozeznání. Déšť a bláto na tratích, které vedou převážně po polních a lesních cestách, udělali své. Špinaví byli všichni od hlav až k patám. Zdát závod bez boje ale nechtěli. Jsou tam 3 horské prémie, jak na Křebešníku má 85, potom na Čeřínku má 50 horskou prémii a hlavní horská prémie je Javořice. Vzhledem počasí uvítala většina soutěžících možnost pořádně si svá kola omýt a osprchovat se. Výběr byl buď v místním potoce, anebo z hasičského auta. Kratší, tedy 50-kilometrovou trať vyhrál Václav Strnad. S delší 85-kilometrovou trasou si pak nejlépe poradil pelhřimovský Petr Cykl. V letošním ročníku závodu přes 3 vrchy Vysočiny však byli v podstatě vítězi všichni, kteří se zúčastnili. Zprávy z vašeho kraje končí. Na další se nezapomeňte dívat opět zítra. Teď přinášíme informace o počasí a dopravě. Mějte hezký večer, zítra na viděnou.